Zdravím všechny. V dnešním videu si uháčkujeme takový svetr na víno. Svetr se háčkuje od magického kroužku, to znamená, díky tomu si můžete zvolit v podstatě otvor, na který tady ten svetr budete háčkovat, a samozřejmě i délku si upravíte podle toho, jak velká láhev to bude. Jiné to bude na rum, jiné to bude na víno. Cílem toho je, pokud někdo je obdarovaný, tak aby vlastně nevěděl, co dostane, prostě to bude takové překvapení, zároveň je to vánoční. Pro tenhle ten svetřík, takhle sundám, pro tenhle ten svetřík jsem použila přízy Jan Art Begonia. Tady tato červená klasická vánoční je barva 50-20 a na ty zelené pruhy, ty jsou právě takhle melírované, to vypadá úplně bomba, tak jsem použila přízy 188. A tady tuhletu záležitost nám poslal dovozce Jan Artu, což je www.bezvapletení.cz. Já moc krát děkuji a zakoupíte na www.pletemesi.cz nebo pletemesi.sk. Já jsem na tenhle ten svetřík celý použila háček číslo 3. A potřebujeme nůžky a jehlu na to, abyste to mohli zapošít. No, já jsem ten svetřík samozřejmě dozdobila tak nějak jako by stylově dřevěným knoflíkem. A mám z něho hroznou radost, musím říct. Samotné jsem si říkala, že by se mi takovýhle svetřík líbil, vypadá to úplně bomba. A záleží, jestli chcete rukávy dolů nebo si je zasukujete, prostě se mi to strašně líbí. No a my se pustíme do práce. Pro začátek svetru beru háček číslo 3, begonii na začátek, uděláme si větší magický kroužek. Ten větší magický kroužek, když tak potřebuje delší šňůrku. Magický kroužek buď v tomto videu nebo v samostatném videu. A uháčkujeme si náhradu, což jsou dvě řetisková očka za dlouhý sloupek. Dále nahodíme a do magického kroužku uháčkujeme 34 dlouhých sloupků. Pro dlouhý sloupek nahodím, háček vedu do očka, vytáhnu, s nahozením zpracuju první část, s nahozením druhou část. Takže háčkujeme dlouhé sloupky do magického kroužku a ten magický kroužek se snažíme víceméně spíš jakoby roztahovat, protože ten magický kroužek potřebujeme nasadit na hrdlo láhve. Takže vlastně tak veliký ten magický kroužek pak bude muset být na konci, než uděláme tuhle tu řadu. Takže zkuste 34 dlouhých sloupků do magického kroužku a my se potkáme na konci této řady. Jakmile máme hotovo, končíme pevným očkem do náhrady. Pro pevné oko jenom protáhnu a protáhnu. Máme 34 dlouhých sloupků plus náhradu. Pěkně si to rozprostřem, tak aby jsme to měli rovnoměrně po celém tom magickém kroužku. A ideálně, když si to teďka nasadíte na tu láhev, abyste zjistili, že opravdu ten magický kroužek je dostatečný. Hlavně abyste měli dostatečně dlouhý volný konec. Pro druhou řadu začínáme náhradou, nahodím, hned do očka k náhrady háčkuju dlouhý sloupek, řetiskové očko a dlouhý sloupek. Uděláme si řetiskové oko a budeme háčkovat rukáv, který bude v délce 5 dlouhých sloupků pro tohle ten případ. Takže jeden, druhý, třetí, čtvrtý a pátý dlouhý sloupek, následuje řetiskové očko a hned do následujícího očka Včko, což je rožek, doporučuji začátečníkům si ten roh označit, a uháčku dlouhý sloupek, řetiskové a do stejného místa dlouhý sloupek. Takže tohleto Včko jsou jakoby rohy toho našeho svetříku, řetiskové očko a hned do následujícího háčkujeme dlouhý sloupek, a teď jich háčkujeme 10. Tohle to je přední část toho svetříku. A vlastně dáváme základ toho předního zadního dílu a vlastně toho sedla. Takže teďka, jakmile si to nastavíme a ukážeme si další řadu, tak pak vlastně to sedlo pojedete sami. Tato schéma v tom sedlu je jednoznačné, tam se přidává prostě jenom na těch 4 místech a vlastně 8 a bude to všechno v pájni. Takže Včko mám tady, mám 2, 4, 6, 8, 10 dlouhých sloupků, udělala jsem víc. Řetiskové očko a do následujícího zase Včko, což je dlouhý sloupek, řetiskové, dlouhý sloupek. Následuje řetiskové očko a hned od dalšího oka háčkujeme 5 dlouhých sloupků. To je druhý rukáv. N
následuje opět řetiskové očko, do následujícího oka Včko, což je další roh našeho sedla. Po Včku vždycky následuje řetiskové očko a od následujícího očka háčkujeme 10 dlouhých sloupků a dostaneme se vlastně na konec tady téhleté strany, což je zadní část toho svetru. Ne, že by to na to mělo nějaký vliv, ale spíš, že v té zadní části a potom se všechno odehrává právě v té zadní části ten šéf, i vlastně střídání barev, i vlastně zakončení řady a tak dále, napojení rukávu, všechno bude probíhat v té zadní části, protože tam už vlastně ten šéf jednou bude, takže proto. Tak, měli bychom jich mít 10 těch dlouhých sloupků. 2, 4, 6, 8, 10. Řetiskové očko a napojíme se do očka náhrady pomocí pevného oka. To poslední řetiskové očko moc neutahujte, protože aby vám to nedělalo neplechu. A pro další řadu my se dostaneme pod řetiskové očko toho Včka. Budeme začínat na 2 řetisková vždycky, což není součástí náhrady. Nahodím a pod Včko háčku zase Včko. Nebo pod to řetiskové očko ve Včku háčku dlouhý sloupek, řetiskové a dlouhý sloupek, to bude vždycky. Potom Včku vždycky před a za následuje řetiskové očko. A teď pod to první řetiskové oko, které tady máme, tak háčkujeme první dlouhý sloupek do následujícího očka. A teď pozor, opravdu háčkujeme hned do tohohle prvního očička. Háčkuju dlouhý sloupek a pak do každého dalšího oka háčkujeme dlouhý sloupek. To znamená, bylo jich tam 5, přidáme vepředu vzadu, takže v téhle té části jich budeme mít 7. Docela dobré si to vždycky přepočítat, že to máte tak. Pod řetiskové očko před Včkem umístíme dlouhý sloupek a před Včkem vždycky háčkujeme řetiskové oko a háčkujeme do toho Včka to stejné, to znamená dlouhý sloupek, řetiskové a dlouhý sloupek. Takže já si myslím, že teďka jsme vlastně víceméně vybavení pro celou tady tuto část toho sedla, protože to je neustále dokola. Nezapomínejte na pár základních věcí a to je řetiskové očko před a za Včkem, že do podřetiskové očko v té řadě vlastně háčkujeme první dlouhý sloupek. Sem do tohohle očička, to hned ten první sloupek, začínáme s háčkováním a na konci řady podřetiskové očko umístíme dlouhý sloupek, jede Včko a pak jede vlastně rukáv a tak dále. A tady v téhle té části to bývá taky docela problém. Tady vždycky musíte připomenout si, že tady máte řetiskové oko a pak teprve to pevné a to řetiskové nesmí být moc utažené. Takže já tady mám přichystanou tu láhev, jenom abyste viděli, co jsme teďka háčkovali. V podstatě já to teďka jakoby natáhnu na tu láhev. Magickým kroužkem bych to případně potom zatáhla a zafixovala, ale zase tak, aby to šlo sundat samozřejmě. A vlastně my budeme teďka háčkovat ten svetr, to sedlo, vlastně na tu láhev v několika řadách. A pak budou následovat rukávy a pak vlastně zbytek toho svetříku. Takže zatím, ať se vám daří, celý návod je na www.krampolinka.cz a my se potkáme vlastně u spojení sedla, střídání barev, pak budou následovat rukávy a tak dále. Takže tady tímhle způsobem vlastně zatím háčkujeme svetr pro to naše víno. Tak se zatím mějte, ať vám to šklape, za chvilku se potkáme. Jakmile máme hotových 1, 2, 3, 4, 5, 6 řad našeho sedla, jsem opět v rožičku, udělala jsem si řetiskové očko, končíme pevným okem do náhrady, to je stejné, ale pozor, teď budeme spojovat tyhle ty dva protilehlé rohy dohromady, tak aby jsme si vlastně vytvořili základ toho našeho svetříku. Takže proto, abychom spojili ty dva protilehlé rohy, budeme pokračovat následovně tím, že uděláme pevné oko, aby jsme se dostali do středu vějířku, uděláme si náhradu, to je stejné, nahodím a do středu toho vějířku vedu háček a u háčku dlouhý sloupek, řetiskové očko, dlouhý sloupek a teď budeme háčkovat 3 řetisková očka, aby jsme si spojili vlastně protilehlé strany. To znamená 1, 2. a 3. Nemusí to být pružný řetízek, protože my ten svetřík fakt nosit nebudeme. A jdeme do toho protilehlého Včka, což je tady vlastně tady tato část. A do toho Včka po to řetiskové očko já umístím háček a u háčku dlouhý sloupek. Nahodím, háčkuju dlouhý sloupek hned do toho prvního dlouhého sloupku v tom Včku.
pak háčku dlouhý sloupek pod řetízkové očko a pak už háčku dlouhý sloupek do dlouhého sloupku, tak jak jsem zvykla. Takže tahle ta řada ještě červenou, pak si podáme jinou barvu, zelenou, abychom vlastně trošičku ten svetřík oživili. Takže háčkujeme dlouhé sloupky do konce tohoto, do této řady, to znamená zase do toho protilehlého rohu, tak abychom se mohli navázat a zase vlastně zopakovat ten postup a udělat to stejné jako na protilehlé straně. Jakmile dojdeme na konec řady, budeme háčkovat zase dlouhý sloupek pod řetízkové očko, to je stejné. Pak háčkujeme do toho Včka, vedeme háček a uháčkujeme dlouhý sloupek, ne do Včka, ale do toho prvního dlouhého sloupku ve Včku, pak dlouhý sloupek do Včka a pak budeme háčkovat ty tři řetízková očka a spojíme se s protilehlou stranou, kde do toho Včka umístím háček a u háčku dlouhý sloupek a zase tak, jak na té protilehlé straně háčku do dlouhého sloupku v tom Včku, tak háčku dlouhý sloupek do dlouhého sloupku. Pak háčku dlouhý sloupek pod řetízkové očko a pak zase dlouhý sloupek do dlouhého sloupku a pokračuju vlastně v té přední části toho svetříku. Tím jsme si vlastně spojili a vytvořili sedlo. Vytvořili jsme prostor pro rukávy, jsou tady tyhle ty prostory, kam vlastně pak budeme háčkovat rukáv. A pokud budete chtít, nebo pokud to necháte jenom tak, tak záleží samozřejmě na vás. Jestli chcete mít jenom jakoby zakrytou značku toho vína nebo toho obsahu, tak samozřejmě ty rukávy tam nejsou důležité, no ale pokud samozřejmě byste chtěli, tak můžete doháčkovat. No a my se potkáme na konci této řady, protože budeme buď střídat barvy, anebo si vlastně ukážeme, jakým způsobem byste háčkovali dokola, pokud byste háčkovali jednobarevně. Jakmile doháčkujeme nakonec, uháčkujeme zase dlouhý sloupek pod řetízkové očko, dlouhý sloupek do dlouhého sloupku, my tam máme pevné oko, takže to musíte trošičku pevněji jakoby propíchnout, ale musíme. A v téhle z té části, pokud byste háčkovali takzvaně dokola, bez ukončení řad, tak byste pokračovali krátkým sloupkem mezi náhradu a první dlouhý sloupek a pokračovali byste s tím, co budeme dělat my. My ale budeme končit na pevné oko, je to z toho důvodu, že budeme připojovat druhou barvu. Takže my končíme pevným okem do náhrady, stáhneme si to, nachystáme si zelenou nebo nějakou takovou jakože kontrastní přízi. A budeme háčkovat řetízkové očko, takové jakoby to na připojení a hnedka dvě řetízková očka do náhrady toho prvního dlouhého sloupku. A když si to hodně utáhnete tu přízi, tak tam nebude vidět ani pořádně ten přechod. Nahodím a háčkuju hnedka do sousedního očka dlouhý sloupek. A my máme tři řetízková očka v podpaždí, takže vlastně háčkujeme tři dlouhé sloupky s tím, že teda je potřeba vždycky jakoby podívat, že máte dvě nitky nad háčkem, protáhnu a uháčku dlouhý sloupek. Takže vlastně do každého toho řetízkového očka, vždycky tak, abyste měli ty dvě nitky nad háčkem, háčkujeme dlouhé sloupky. Přecházím vlastně na tu druhou stranu toho rukávu, to znamená tady do tohohle místa uháčkujeme dlouhý sloupek a pak už vlastně háčkujeme dlouhý sloupek do každého toho dlouhého sloupku, který už tam máme předchystaný. Takže tímhle způsobem je to naprosto jednoduché. Samozřejmě pokud by ten svetr měl být nositelný, tak byste museli přidat víc oček v podpaždí, musel by tam být pružný řetízek a tak dále, což ale my teď vůbec nepotřebujeme. Protože nám jde o to, aby nám ten svetr zakryl vlastně tomu obdarovanému, co mu vlastně dáváme. On pochopí, že mu dáváme víno, ale díky tady téhleté, řekněme, násadě to bude aspoň malinko krapit překvapení. Takže háčkujeme, já ještě doháčkuju na tu druhou část, abyste se podívali, jakým způsobem se to dělá z té druhé strany. Vlastně bude to úplně to stejné. A pak vlastně budete háčkovat podle návodu, protože pak už se vlastně jedná jenom o střídání barev a počet řad, které je potřeba vlastně do konce toho svetru, než ho budeme nějakým způsobem zakončovat, tak aby trošičku vypadal buď podkasaně, nebo jestli to bude dorovna a s rozparkem ještě uvidíme, jakým způsobem to bude vypadat dál.
Takže já se blížím ke konci té přední části našeho svetříku. Samozřejmě ještě než to tady ukončím, tak si to nasadím, abyste viděli, co jsme právě udělali. Ale ještě se snažím doháčkovat podpaždí. Tak. A jakmile doháčkujeme v podpaždí, zase tady máme ty tři řetisková očka. To znamená, háčkujeme do prvního řetiskového oka, do druhého řetiskového oka, do třetího řetiskového oka a pokračujeme v háčkování na té protilehlé straně. Takže já si to jenom tak nachystám, abyste viděli, jak to vypadá, co se nám stalo, co jsme udělali. Takže zatím nám začíná se nám rýsovat svetřík takhle. A já když si ho tady tak jako v rychlosti nasadím na tu láhev motivační, kterou tady mám před sebou, tak jenom abyste věděli, tolik jsme uháčkovali, tady potom půjdou rukávy a vlastně tohle je to, co nám zbývá uháčkovat podle toho vlastně, jak to budete potřebovat dlouhé, tak podle toho pojedete počet řád a potom případně nějaké to zakasání. Takže zatím, ať se vám daří, počet řád najdete na www.krampolinka.cz, no případně střídání barev, no a my se potkáme v nějaké další části. Takže já jsem zpátky s naším svetříkem, ten se nám celkem prodloužil do úctihodné délky na délku láhve a budeme háčkovat poslední řadu, což je řada obloučků. Budeme háčkovat náhradu, krátký sloupek, nahodíme, očko vynecháme a do sousedního očka povedu háček a uháčkuju 5 dlouhých sloupků. 2, 3, 4 a 5. Dvě očka vynecháme a do toho třetího uháčku krátký sloupek. Očko vynechám a do následujícího 5 dlouhých sloupků. To je za předpokladu, že bych chtěla mít spíš rovnější lem. Pokud bych ho chtěla mít vyloženě zvlnitý, jakoby vlnivější, tak budeme vynechávat pouze jedno oko mezi tady těmi obloučky. Že záleží, jestli chcete mít spíš zvlněný okraj nebo spíš rovný. V tomhle případě já bych měla mít rovný okraj nebo takový rovnější. Takže vynechávám 2 a 1. Pokud chcete vlnitý, vynecháváte pouze jedno očičko. Tři, čtyři a pět. Vlastně ten okraj bude vypadat takovýmhle vlňovým způsobem. Takže zkuste do konce řady a my se potkáme vlastně u rukávu. Tak tady pro zajímavost, jak vypadá náš svetr. Samozřejmě počet řady potřeba si přizpůsobit délce láhve, protože některé jsou krapet kratší, takže aby vám to prostě vyšlo, aby to nebylo příliš dlouhé. No a já si sundám svetr, tady nás vína. A budeme háčkovat rukávy. Pro rukáv si zase nachystáme trojku háček, beru si červenou a budeme začínat v zadní části, to znamená, to je ta část, kde máme šev. A v zadní části rukávu si navážeme přízy, to znamená někde tady v té části, vlastně jak byl přechod na ten pružný nebo na ten řetízek, zkusím dát blíž, takže někde tady v téhle té části navážeme přízy. Uděláme si dvě řetisková očka jako náhrada za dlouhý sloupek, nahodím a háčkujeme jeden dlouhý sloupek za dlouhý sloupek, který jsme si tam připravili, jeden sloupek dlouhý do Včka a jeden dlouhý sloupek už vlastně budeme háčkovat rovnou do toho sedla, už tam vlastně máme předpřipravený, takže jakoby ten dlouhý sloupek, co je tady v tom Včku, to je vlastně ten, který máme my uprostředka. Není potřeba, aby ten rukáv byl vyloženě dlouhý, takže nemusíme háčkovat do úplně každého sloupečku, který máme tady kolem toho přechodu. Nahoře ale háčkujeme všechny, protože to by bylo vidět, pokud byste nějaký přeskočili. Takže v té horní části toho sedla, to je ta část, kterou my jsme potom přeskakovali tím, že jsme se přemostili řetiskovými očky. Tak tady háčkujeme dlouhý sloupek do dlouhého slouku, to je celkem jasný. A zase blížíme vlastně té
zadní části. A u toho rukávu máte zase dvě možnosti. Pokud se rozhodnete, že budete háčkovat jednobarevný rukáv, to znamená, že bude celý červený bez těch zelených přechodů, tak doporučuji háčkovat dokola bez švu. Pokud samozřejmě ale chcete mít třeba část zelenou, tak je potom potřeba samozřejmě si udělat pevné oko a začínat náhradou, protože jinak by to nešlo. Takže já se blížím k té protilehlé části. Tady jsme vlastně háčkovali do posledního sloupku. Já pojedu do té mezery, ať to tam nemusím nějak vyloženě rozpichávat. Jeden sloupek jsme umístili do toho Včka. Jeden sloupek jsme umístili za dlouhý sloupek, za ten boční. Jeden dlouhý sloupek jsme umístili vlastně do tady toho jakoby spoje, nevím, jak to tam nazvat, tam zapichneme. No a my jsme se vlastně dostali zároveň i pod ty řetisková očka a tam doporučuji háčkovat jakoby mezi ty sloupky zelené. Je to lepší, protože když by se tam propichovali vlastně ten pružný řetízek, aby tam nebyla zbytečně velká díra, tak je lepší háčkovat mezi ty zelené sloupky. No a protože už ten vlastně začíná náhradou v tomhle místě, tak zase, jak jsem říkala, buď budete končit pevným okem a začínat náhradou dvě řetízková očka, to je ta klasická část, a nebo druhá možnost je, že nebudete háčkovat po řadách, ale takzvaně dokola bez ukončení. A to by bylo vlastně, že vedete háček mezi tu náhradu, což jsou tady tyhle ty řetiskové oka a první sloupek. Tam umístíte krátký sloupek a pak už vlastně háčkujete dlouhé sloupky a díky tomu neukončujete řadu, nemáte šev a háčkujete dokola. Takže je potřeba si vybrat, co budete háčkovat. Já pravděpodobně pojedu bez těch pruhů, abych nad tím nemusela moc přemýšlet, takže budu háčkovat dokola, takže tady tím krátkým sloupkem. No a počet řad samozřejmě záleží na vás. Buď si uděláte jenom třeba jenom kousek, naznačíte rukáv, a nebo samozřejmě uděláte úplně hodně dlouhá, tady je třeba vepředu zavážete. Takže to jsou dvě možnosti, které vás čekají. Já budu teda háčkovat červenou přízi, budu háčkovat dokola, takže já tam mám nachystaný ten krátký sloupek a budu háčkovat krátkými, dlouhými sloupky dokola kolem celého rukávu. Až budete háčkovat druhý, docela dobré si tady tenhle ten spočítat, kolik tady těch sloupků máte, ať máte oba dva rukávy stejně široké. No ale my se hlavně potkáme potom v té části zháčkování rukávu a olemu. Takže to ještě nás čeká, takže tahle ta část nás ještě nemine, to bude asi poslední vstup. Takže zatím hezky háčkujte a my se potkáme vlastně v té poslední části, což bude ukončení rukávu. Tak ať už šlape. Jakmile máme uháčkovaných cca 17 řad, protože jsem háčkovala dokola, budeme poslední dvě očka háčkovat trochu jinak. Místo dlouhého sloupku oháčkuju polodlouhý sloupek, následuje krátký sloupek a končíme pevným okem, čímž jsem zarovnala jakoby tu hranu pomyslně toho rukávu a je to v podpaždí. A v téhle z té části budeme začínat zase náhradou, ale pozor, budeme zháčkovávat vždycky dva a dva dlouhé sloupky dohromady. Nahodím háček, vedu do očka, vytáhnu přízi, uháčkuju půl dlouhého, nahodím do sousedního, vytáhnu přízi, uháčkuju půl dlouhého, zháčkuju dohromady. Takže tímhle způsobem zháčkuju všechny sloupky, které tady máme před sebou. Jediné úskalí, abyste nevedli háček dvakrát do stejného očka, právě z toho důvodu, abyste nedej bože nezháčkovali jedno oko dvakrát. A jakmile tady tohleto absolvujeme, tak na konci řady se potkáme, ukážeme si krátký sloupek a v podstatě máme hotovo. Jakmile dojdeme na konec řady, končíme pevným okem. Tím, že jsme redukovali počet a zvolíme teď krátký sloupek, tak se nám ještě o toto všechno zmenší. Náhrada za krátký sloupek je jedno řetiskové očko, jeden krátký sloupek hned k náhradě a háčkujeme krátké sloupky. Vidíte, že pro krátký sloupek jenom naberu a až potom s nahozením zháčkuju, že nejdřív nabírám a potom zháčkuju. A tímhle způsobem uháčkujeme čtyři řady. Já vám ukážu, jak to bude vypadat. Já jsem si to předpřipravila na druhém rukávu, abyste věděli. Takže tohle je vlastně cílem. Takovýmhle způsobem my vlastně uháčkujeme krátké sloupky a tím se nám vlastně zmenší ten rukáv. Takže já jdu pokračovat, vy taky pokračujte a já si myslím, že můžeme tenhle ten projekt už vyhlásit za
téměř ukončený. Svetr pro láhev vína jsme háčkovali z příze Begonia. Tady tato konkrétní barvička byla 188. A tady ta červená, doufám, že mi to vyjde, jakože doufám, že ano, mám 50-20. Tuhletu přízi nám věnovalo www.bezvapletení.cz a zakoupíte na www.pletemesi.cz. No a já moc děkuji, mějte se krásně, já si to jdu dodělat a veselé Vánoce.